Zdravíčko, dámy a pánové, opětně středa, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se spolu podíváme na tuhletu věcičku, no a celkově vlastně jak to celé funguje. Pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, no a začínáme. Mé jméno je Frajer. Takže dámy a pánové, jak jsem vůbec přispěl k této aplikaci? Je to úplně jednoduché, k tomuhle mě navedl pan Randy, kterého určitě znáte. Je to můj kolega na YouTube, dlouholetý přítel a samozřejmě se dlouho už známe. Tím přítel, prosím vás, myslím kamarád, se kterým se znám už hodně dlouho. Ano, děkuji. A co chci říct, když se vrátíme k tomu danému tématu, co to vlastně ta aplikace je? Je to Google Authenticator, kterému jsem úplně nikdy nevěřil, přišlo mi to jako zbytečná věc navíc. Ale ano, je to takové to kouzelné slovíčko, to ale je takové šťavnaté, jak bych řekl. A víte proč? Ta aplikace vlastně nahrazuje veškeré zabezpečení dvoufázového ověření. Co to je dvoufázové ověření? To je velice dobrá otázka. Je to ověření, kdy vy si třeba zadáte, že chcete, aby vám na SMS-ku přišel kód, který poté, když zadáte do toho přihlášení na cokoliv, podotýkám, tak vás to ověří. Nebo dáte otisk prstů, nebo si dáte ověření e-mailem a podobně další věci. Každopádně Google Authenticator má jednu obrovskou výhodu de facto, když to řeknu takhle jednoduše, a to ta, že si to de facto můžete dát skoro na všechno. Používám to na krom Steamu, protože Steam má vlastně svůj vlastní autentifikátor Steam Guard takzvaný, takže u Steamu to jak na schvál tam to nefunguje, nicméně teda pokud máte aktivovaný ten, nevím, když tak se zeptejte Randyho, ten by to mohl vědět. Nicméně funguje je to na Google účet jako takový. Samozřejmě, když chcete na YouTube v budoucnu vydělávat peníze, tak to musíte mít, to je jedna z podmínek, takže bohužel. Používám to na Instagram, Facebook, teď to používám nově na Discordu, takže se mi konečně i vlastně odemkly nové možnosti u Katy na Discordu, díky bohu po tolika letech, jo. Používám to na, co tam všechno mám, no hodně toho mám, fakt hodně aplikací, já už sám nevím, myslím, že Uplay tam ještě mám, Paypal tam mám, Twitch tam mám, no strašně hodně prostě. A můžu vám říct, že to fakt funguje. Chtěl bych tam mít ještě zvlášť e-mail třeba, ale ten má zase svůj vlastní autentifikátor, takže tam už to bohužel přidat nejde. A důvod, proč jsem se vlastně rozhodl tento autentifikátor používat a co to vlastně je. Takže nejdříve k tomu důvodu, ten důvod je takový, že vám, když chodí přes ty čísla ověřovací kody, tak Facebook, jak jistě víme, není úplně česká firma. A problém je, že tento kód mi přišel od českého čísla, já jsem tomu nějakým způsobem jako nevěnoval pozornost, bo jsem si řekl, však co, však přišel mi kód, přišel. Když máte někoho zároveň přihlašeného, když si najdete seznam přihlašených aplikací a mezi nimi je někdo z Teplic, který je právě aktivní na nějakém zařízení Samsung a vy víte, že žádné takové zařízení nemáte této značky, tak je asi něco špatně, že jo. Takže Randy mi vlastně řekla si z kontrolu tady toto, jestli náhodou už není někdo přihlášený a ejhle, někdo z Teplic na Samsungu na tom byl přihlášený. Takže odhlásit se ze všech zařízení, no a provést takzvanou očistu. Takže jsem znovu zadal heslo a znovu mi přišel kód na české číslo, což je samozřejmě nesmysl, vám musí přijít zahraniční, většinou začíná 9 a není 9místné, ale většinou je třeba jenom 7místné nebo 8, jo. A nemá předplnu 420 samozřejmě. Takže v tu chvíli už jsem spozorněl a řekl jsem, má pozor, tady jsme zase součástí nějakého podvodu a jsem Randy mu fakt zavázán, že tady toto udělal, protože už jednou mi ukradli ten facebookový účet a to byla paráda, to pak šéfovi v práci vysvětlovat, proč mu přišlo sexuální video. Každopádně jde o to, že ten Google Authenticator je tak strašně jednoduchý, že jeden kód, tuším, že tam je na 30 vteřin a po 30 vteřinách se to resetuje, to 6místný kód, ano, 6místný, a ten, když zadáte, tak jste se ověřili, protože to ověření v tom daném počítači, v tom daném programu, pro který to ověření vlastně používáte, tak už ví, že používáte Google Authenticator. Proč? Protože jste si to v nastavení zvolili. A samozřejmě taky neuhádnete, co pro vás mám. Dámy a pánové, představuji vám... A jo? Já vlastně nemám vlastní merch. Kurva. Ale to nevadí, určitě můžete dát odběr, do 1000 nám zbývá jenom trocha a v roce 2023 dosáhneme určitě 1000 odběratelů, tak aspoň to mi tam dejte. To se mi úplně nepovedlo. No, můžeme se tady přepnout do scény. Kdy tady máme teda možnost pro Androidy. Dámy a pánové, je tady možnost jak pro Androidy, tak i iOS. U Androidu je samozřejmě podmínka, ale myslím si, že dneska už je asi každý splňuje. Minimální Android je 4.4, což by měl být Jelly Bean, když se mě opravte dole v komentářích. A ten vlastně byste měli mít čím dál víc vyšší. Dneska už vesměs máte desítky, možná někteří už jedenáctky, nejsem si tedy jistý, jaký je aktuální Android, bo už se nějakou dobu v něm nepohybuju. Takže si myslím, že tady asi není problém. U iOS je to samozřejmě trošičku jináč. Tam je to tak, že byste měli mít samozřejmě novější iOS, jak je, tuším, že 10. Jo, ale tady to není úplně uvedené, volitelné pro QR kód. No dokonce i 3G, takže kdo máte 3G, tak jste v sejfu a můžete to používat. Lol. Jo, jde vlastně o to, že Google Authenticator sezbírává vlastně seznam těch aplikací a ke každé aplikaci máte zvlášť 6-místný kód. Za mě je to v celku v pohodě, protože já si myslím, že Google tady tímhletím směrem jde fakt dobře, jo, že prostě chce pro vás to nejlepší zabezpečení a dle mého názoru je to fakt bomba. I když jsem Google úplně nevěřil, tak jsem to vyzkoušel, jak se říká, za zkoušku člověk nic nedá a můžu vám to jen a jen s klidnou duší doporučit. Jasně, nemůžu vám úplně s jistotou říct, že Google ty data někde neukládá, on se teda podmínkama zavazuje, že ne, kde je však skutečnost, buďme k sobě upřímní, kdo to ví dneska, jo. To samé u Apple, nevěřím tomu, že máme plné soukromí, i když to mám všude zaškrtnuté v telefonu, fakt mám prošťourané celé nastavení, takže by mě už teoreticky nemělo nic sledovat, ale kdo ví. Třeba jsem ani nevěděl, a to je celkem prdel, že vy sice si dáte třeba, nechcete fakt vyloženě, aby někdo dokázal dohledat vaše ty, tak si zapnete takzvané soukromé okno na iOS v Safari. Myslím, že to jde ale i v Google, je to něco jako host, prostě jako takový anonymní režim. Tak, to je asi ten nejlepší pojem, jenomže ano, to zařízení a takové o vás nic neví, protože to máte v tom anonymním režimu, ale poskytovatel vašeho internetu ví úplně všechno, takže úplně jako si myslím, že tady asi to úplně roli nehraje. Každopádně, jenom ať víte, že Google Authenticator vlastně nahrazuje všelijaké různé dvoufázové ověření a smrskne to do jedné aplikace, která musí mít tuhle tu šedou ikonku. Pak existuje ještě jedna, tam má modrou ikonku s takovým panáčkem, mám taky dojem, když tak vám ji tady někde dám. A tu bych už úplně nedoporučoval, protože tam mi přijde taková, že je už o něco složitější než ta s tím šedým kolečkem. Aspoň za mě, co jsem tak zkoušel. Takže, jestli vám můžu něco doporučit, běžte teďka, dejte si seznam všech aplikací, které chcete zabezpečit dvoufázovým ověřením, tím pádem znemožníte hackerům, aby se vám jakkoliv dostali na účet a dejte si to do té jedné aplikace. Fakt je to jedna aplikace, pár megabajtů, rychlé, jednoduché a je to fresh. Takže za mě jako úplně v pořádku, takže tohle takhle krátce v tomhletom videjku, proč jsem se rozhodl a jak jednoduchý je Google Authenticator, dámy a pánové. Takže jo, tohle by bylo z tohle videjka všechno, pokud se vám videjko líbilo, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště, no a samozřejmě nezapomeňte sdílet tohleto videjko s přáteli, u kterých určitě víte, že používají nějakou aplikaci, kde by to vyžadovalo dvoufázové ověření. Já se na vás budu těšit pěkně v dalším videjku, mějte se lidi a hlavně ve zdraví, čus.